Nositelem zvláštního jména Uakary černohlavý je jihoamerická opice, která se vyskytuje v oblastech černých amazonských vod. Tento vodomilný tvor s krátkým ocasem byl poprvé popsán Alexandrem von Humboldtem před 200 lety. O jeho dnešním výskytu v těžko dostupné oblasti na jihu Venezuely, ale dodnes neexistují žádné vědecky podložené informace. Biolog a vědecký ilustrátor Jan Dungel je amazonským pralesem fascinován už 25 let. A proto se opět vydá do nepoznaných oblastí, aby primáta Uakary znovu spatřil a zdokumentoval. Získá-li vzorky DNA, jeho objev bude pro danou oblast publikován vůbec poprvé.